Uherskobrodský magazín začíná, vítejte milí diváci. Kvalitu života ve městě měli možnost znovu ovlivnit obyvatelé Uherského Brodu. V tamním kulturním domě se totiž konalo už páté veřejné fórum. Na tom se mohli obyvatelé města vyjádřit k tomu, co by se mohlo v jejich městě ještě zlepšit. Veřejná fóra se začala v Uherském Brodě konat už před 5 lety. Tak jako v dalších 50 městech celé České republiky se mohou lidé i tady podílet na zlepšování života v obci. Každý rok mají obyvatelé možnost veřejně prezentovat své názory. My jsme zjistili, že občané starší mají jiné problémy než občané mladí, respektive studenti. Takže jsme to fórum rozdělili na dvě sekce. Dopoledne probíhá studentské fórum a odpoledne fórum, jak bych řekla, pro dospělé. Jen studentů uherskobrodských středních škol se veřejného fóra zúčastnilo na 5 desítek. Zasazovali se především o vybudování nového koupaliště, větší bezpečnost a zlepšení dostupnosti informací o městě. Na prvním místě se dostalo to koupaliště, aby bylo vybudováno. To mělo dokonce 28 hlasů, takže to bylo nejvíc. Těch mladých to nejvíc zaujalo, chtěli to nové koupaliště. Jako každý rok bylo v Uherskobrodském kulturním domě připraveno 6 stolů, u kterých odborníci z veřejností vybírali nejdůležitější témata týkající se rozvoje města. Z těch pak lidé hlasováním vyberou top 10. Řešíme téma životní prostředí, doprava, školství, kultura, v podstatě všechno, investice, komunikace úřadu s občany i se studenty. V podstatě všechno, co vás napadne, je možné do těch našich okruhů zařadit. Na všech 10 odhlasovaných zlepšeních začne radnice intenzivně pracovat. Občané bývají o vývoji pravidelně informováni. Jednou za rok právě na veřejném fóru se pak prezentují výsledky. K posledním viditelným úspěchům patří rekonstrukce budovy Panského domu. O tom, jaký strom bude zdobit o vánočních svátcích jejich náměstí, mají v Uherském Brodě už jasno. Letos tady bude vánoční výzdobě vévodit smrk, který se až doposud nacházel přímo před vchodem do místní zbrojovky. Vybrat strom, který bude o Vánocích zdobit centrum města, není v Uherském Brodě nic jednoduchého. Jehličnan, který tady bude mít tu čest se v prosinci rozzářit, totiž musí projít malým výběrovým řízením. Výběr vánočního stromu je každoroční konkurs, vždycky o ten nejhezčí vánoční strom. Je to poměrně složité vybrat ten, který se bude líbit občanům. Tento rok se do nejužšího výběru dostalo z celého města celkem 5 adeptů. Jeden na Kučerově náměstí, 2 na Močidlech, pak jeden na Větrné, dále byl jeden vytipovaný strom v ulici Osvoboditelů. Vítěz ale může být jen jeden. Volba nakonec padla na 15-metrový smrk, který od poloviny 70. let roste přímo před místní zbrojovkou. V příštím roce by navíc musel ustoupit stavebním úpravám. V Uherském Brodě se ale stromy pro vánoční svátky nejen kácí, ale i vysazují. V tomto roce jsme vysadili nové adepty, které vlastně tímto způsobem budeme pěstovat vlastně pro příští generace. Historicky nejvyšší vánoční strom v Uherském Brodě padne 16. listopadu úderem 8. hodiny raní. V plném proudu je v Uherském Brodě výtvarná soutěž Fouká, fouká, podzim si brouká. Tu připravili pro všechny děti z mateřských i základních škol, které umí namalovat podzim, ve zdejší knihovně Máj. Do uměleckého klání se už zapojili desítky malých výtvarníků. Fouká, fouká, podzim si brouká. To je název nové soutěže, kterou vyhlásila Uherskobrodská knihovna Františka Kožíka ve své pobočce Máj. Ve výtvarných soutěžích tady nejsou žádní nováčci. Porovnat své malířské nadání tu mohou děti hned 2x do roka. Tato soutěž je teďka na podzim, začínala vlastně 1. října, tak jsme tam dali název Fouká, fouká, podzim si brouká. Do soutěže mohou děti přihlásit vše, co vytvořili o podzimu. Není proto divu, že zatím největší zastoupení mají letos papíroví draci různých velikostí. Pravidla soutěže jsou jednoduchá a v knihovně Máj čekají na další povedené výtvory. Přihlásit se může každý. Podmínky jsou takové, pouze že nám musí rozdat obrázek na téma toho podzimu, kde vlastně uvede svoje jméno, kolik má let nebo z jaké školy či školky je. Pro odbornou porotu je ale vždy těžké vybrat ten nejlepší výkres a proto se rozhodla, že tuto soutěž vyhraje každý, kdo se podzimního foukání zúčastní.
Takže vlastně odměněni jsou všichni, každý účastník dostane nějakou drobnost, je odměněn diplomem a myslím, že pro ně je největší radost, když ty obrázky jsou tady vystaveny a oni se potom na ně můžou přijít s rodičmi podívat. Obrázky o podzimu mohou děti z mateřských i základních škol do soutěže přihlásit ještě do konce listopadu. Pro všechny malé výtvarníky pak bude za jejich snažení připravena i malá sladká odměna. Přeji krásný zbytek dne do Uherského Brodu. Těším se na viděnou u dalších zpráv z vašeho města.